Splnenie chlapčenského sna. Aj takto by sa dalo nazvať dobrodružstvo, ktoré čaká na motoristickú posádku Vlada Palka a jeho českého spolujazca Jiřího Koteka. V sobotu odštartovala medzinárodná diaľková rally s dĺžkou 8500 km so štartom v Argentíne a cieľom v Ekvádore. 21 dlhých dní sa táto dvojica bude pokúšať konkurovať ostatným posádkam. Obmedzenie je jediné. Ich vozidlo nemôže byť vyrobené po roku 1974. Myšlienka účasti zatiaľ jediného Slováka na podobnom podujatí sa zrodila tak, ako sa veľké dobrodružstvá rodia náhodou. V spolupráci aj s košickým tímom Stilex to bola taká spoločná nejaká aktivita. Hlavným iniciátorom samozrejme je Jirko Kotek. No a mňa si ako vytipoval ako nejakého takého správne diagnostikovaného, takže zhruba odtiaľ vietor fúka a on je prapôvodcom tejto myšlienky, pretože už s takýmito podujatiami má skúsenosti. Předpis byl, že to auto musí mít rok výroby maximálně 74, nebo teda v té modifikaci, která se vyráběla ještě v následujícím období. Společně s firmou Motor Design pana Jiřího Šmata, který připravuje právě motory VRC pro Octavie, pro řadu rallycrossových, autocrossových týmů, tak ve spolupráci s nimi jsme připravili motor, takže jeho výkon dneska je 215 koní při 5,5 až 6 tisících otáčkách a co je fantastický, je kroutící moment, který je vlastně od 2,5 tisíc do 5260 Nm. Ten motor má obsah 2,7, nám teda se nepodařilo sehnat 3-litrový motor, ale ten rozdíl není až tak veliký. Hlavně teda jsme udělali všechno pro to, aby ten motor měl výkon a průběh na palivo s nízkým oktanovým číslem, protože ty soutěže, které absolvujeme nebo kde plánujeme se s nimi zúčastnit, se jedou v místech, kde není k dispozici kvalitní palivo, takže jezdíme na normální obchodní Natural 95 oktanů a zatím s tím nebyl problém ani v Africe a doufám, že nebude ani v Jižní Americe. Pre pilota Vlada Palka to bude nová skúsenosť aj s technikou prestížnej značky. Zajazdil som si na to maličko a predpokladám, že vlastne pri tých spojovacích etapách priamo v Južnej Amerike dostanem auto do rúk a začneme závodiť.